Dnes tento muž vystupuje jako bojovník proti sektám a obvinuje jiné skupiny a organizace z věcí, které ve skutečnosti, podle mnoha výpovědí svědků, dělal on sám. A proto nastal čas, kdy musí padnout maska a ukázat si, kdo je kdo. Dobrovolníci, kteří se vydali do Afriky pomáhat, sponzoři, kteří údajnou misi v dobré víře financovali, i samotní Afričané hovoří jasně. Jakub Jáhl je nebezpečný manipulátor, násilník, psychopat a podvodník, který fyzicky byl děti, sexuálně je zneužíval, napadl místní obyvatele nožem, choval se agresivně, užíval drogy a trpí vážnými psychickými problémy. A my si dnes tato svědectví vyslechneme. Jakub Sobek alebo Jakub Jáhl. Ten chlapec ani sám nevie, či je. Pretože tento chlapec je jeden obrovský manipulátor, hajzal a klamár, neskutočný klamár.